Ahoj, my vás zdravíme u dnešního videa za dámkem. Právě jak vidíte, tak se vracíme domů. Vracíme se z naší skupinky, protože je čtvrtek. A dnes vám můžu říct oficiálně, že začalo jaro. Nejenom, že je prý první jarní den, ale taky mám na sobě poprvé v tomto roce tady tu v podstatě tenkou bundu. Jarně podzimní. I letní tady v Irsku. A je to super pocit venku. Venku je fakt dneska už cítit jaro ve vzduchu. Fakt, že jo. Takže jsem z toho nadšená. Já to vidím tak, že jenom Adámkovi vyzuju botky. Botky samochodky a půjde si lehnout, protože jsme ve skupince dneska byli 2 hodiny. Dneska tam bylo plno dětí, takže se to protáhlo. A Adámek je teda unavený. Šli jsme taky do Aldi. Ano, Adouka, ti to sundám, počkej. Šli jsme do Aldi, nákup mám pod kočárem, takže on až usne, tak ho vybalíme spolu. Ježiš, ty už nemůžeš ani chodit, pojď. Zasneme tady. Šup. Jdeme, pojď, podívej, už to tady na nás čeká. Pojď, uděláme si tady. Háj. No, unavený, pojď honem. Tak, pěkně si to tady upravíme. A na to já se vždycky těším, jak přijdeme a jdeme si pak spolu lehnout. Pojď. Tak. Za chvílečku budeme spínkat, že? Děláš pápa? Pápa? Tak děláš pápa. Tak uděláme pápa a jdeme spínkat. Dobrou noc. Adámek už spí, no už, na to, že byl tak strašně unavený, tak to trvalo fakt jako asi půl hodiny, než usnul. Pořád se tam plazil po posteli a já jsem ale byla odhodlaná, že spát bude, takže jsem ho vždycky k sobě přitáhla a on tím věčným lozením a přitahováním se ještě víc unavil a usnul. Já jdu vytáhnout, vybalit nákup, dám ho tady na stůl, pak vám ukážu, co jsem nakoupila. Nějaké to kuřecí maso, potom jsem koupila v konzervě broskve, tady tu polívku, která je strašně výborná s bazalkou, rajčatovou bazalková, tu si budu dávat já teď narychlo na oběd, než začnu vařit. Máme tady 3 jogurty, ty naše oblíbené, jeden s borůvkama, druhý s mangem a passion fruit a třetí je rebarbora a vanilka. Koupila jsem taky štrůdl, tady ten vynikající, ve kterém je lesní ovoce a puding. Potom Adámkovi zase 4 tady ty ovocné kapsičky, které používáme, když jezdíme na výlety nebo někam. Jednu velkou smetanu, česnek. Objevila jsem tam tady ty domácí, nebo domácí ne, ale prostě bramborky. A mají být ze sladkých brambor. Tady ty mají příchuť čedaru a cibule. Tak uvidíme, jak budou chutnat. Potom jsem koupila ještě puding, který už je udělaný, vlastně se jenom strčí do mikrovlnky, ohřeje, výborný k tomu štrůdlu. Koupila jsem si Duff, protože už mi dochází, tady ten je nějaký nový, je tam nějaká troška jako květinové vůně, tak uvidím. Koupila jsem chřest, máslo, Adámkovi tady ten jeho oblíbený biojuice. Tady máme nějakou petržel a 2 papriky. No a celý tento nákup stál 24,98 €. Jako úplně první si nachystám chřest, který chci mít jako jednu z příloh. Takže vám ukážu, co je třeba udělat předtím, než dáte chřest vařit. Je třeba oddělit části chřestu, které jsou už dřevnaté a které se nebudou používat, od těch, které vlastně uvaříme a potom je budeme jíst. Jak to uděláte? Máte první možnost a to je ta, že chytnete všechny ty chřesty a normálně si najdete nějaký bod, kde to nožem na prkínku odříznete. Co ale dělám já a co se mně zdá daleko lepší, protože zase nespotřebovávám nebo nevyhazuju tu část, kterou bychom mohli třeba použít, tak je to, že vezmete si jeden chřest a teď hledáte bod, kde není pružný a kde se vám to zlomí, jo? Takže sledujte. Tady. To je ta část, která je dřevinatá, tady to, takže tu hodíte do misky a můžete to použít do polévky, anebo to budete vyhazovat, já to teda budu vyhazovat. Potom část chřestu, která vám zbyla, tak si ji dáte vedle do talířku a pokračujete
dál, až vlastně všechny ty chřesty oddělíte od těch dřevnatých konců. Není v tom žádná věda, fakt jenom stačí pružit a ono se to odlomí samo tam, kde má, jo. Chřesty jsou odděleny od těch dřevnatých částí a vy, kteří teda jste více na tu estetiku a chcete to mít třeba fakt úplně dokonalé a přesně stejně dlouhé ty chřesty, tak asi použijete ten nůž a odříznete to. Ale já to dělám tímto způsobem, prostě mě to víc vyhovuje, takže já to dělám takto normálně ručně. No a teď ještě jedna věc, kterou můžete udělat, ale nemusíte, záleží to na vás. Pokud se vám třeba zdá, že jsou tady ty výrůstky chřestové, nevím, jak se tomu správně říká, neestetické, nebo se vám to nelíbí, tak není nic jednoduššího, než normálně vezmete škrabku na brambory a takto to oškrábete ten chřest. Já se přiznám, já nikdy neškrábu jako chřest, ale vím, že se to normálně dělá, někdo to dělá, takže se zbavíte těch výčnělků tímto způsobem, normálně to oškrábete, zkusím se zaměřit. A máte to v tomto stavu. Už máte chřest připravený takto, oškrábaný nebo takto. Obě varianty jsou správné, je to na vás. No a teď další část, kterou je nutno udělat předtím, než začnete vařit chřest. Nachystejte si studenou vodu do hrnce, do kterého víte, že se vám ten chřest vleze. Nejlepší by bylo, kdybyste tam hodili i led, jo, aby ta voda byla fakt ledová. Ale pokud není, tak jako v mém případě, tak stačí normálně studená voda. Do druhého hrnce, ve kterém se vám bude vařit chřest, si nasypejte sůl, osolte si vodu. Až vám začne vřít voda, tak tam do ní dáme ten chřest. Mělo by to tam být tak maximálně 4 minuty. Kdo si není jistý, tak si zapněte start a normálně si pomůžte telefonem. Pozor, už se dostáváme ke 4 minutám. Za chvilku budeme vytahovat. Tak, stop. Vložím telefon. Jdeme vytáhnout a vhazovat do ledové vody, proto jsme si tady nachystali tu ledovou vodu. No a důvod toho, proč je to v té ledové vodě studené, je teda ten, že zůstane pěkná zelená barva. Po chvilce to z vody vytáhneme, dáme na talíř. Opravdu po těch 4 minutách, 4,5 minutách by ten chřest měl být hotový, nenechávejte tam ho jakoby díl. Tady je jeden. Je udělaný. Je takový, jako, je tam takové to křupnutí. Kdo tady to nemá rád, nechte to třeba 5 minut, ale my to máme rádi, že to je takové jako křupavé na zkus. Takže chřest je hotový a v této fázi můžete ho posolit i opepřit, nebo to můžete nechat tak, jak jsem ho nechala já, prostě jenom uvařený ve slané vodě a pak ho podávat na talíři ke zbytku jídla. Tady jsem si nachystala maso, je to klasicky sůl, kmín, česnek, červená a žlutá paprika podlitou vodou se slunečnicovým olejem. Ty to půjde do trouby. Jako příloha dneska ke kuřeti budou normálně pečené brambory, pečáky, které už jsme neměli hrozně dlouho. Tak zatímco se pečou ty kuřecí čtvrtky v troubě, tak jsem se rozhodla, že vám teda ukážu všechny dobroty, které má Adámek, které mu kupuju a které jako používáme. Napadlo mě tady to téma, protože se mě pořád maminky nebo vy prostě se mě ptáte, píšete mi soukromé zprávy, jestli bych neukázala, co Adámek papá, jak třeba normální jídlo, tak i ty dobroty, které mu dávám, jestli se to dá koupit v Česku nebo nedá a tak, tak jsem se rozhodla o tom trošku tak promluvit, co teda používáme. Na začátek bych chtěla říct, že všechno tady to, co uvidíte, máme odzkoušené, nám to vyhovuje a Adámek to opravdu jí. Za druhé bych chtěla říct, že neslouží to jako náhrada ovoce a zeleniny, to podotýkám, protože přestože to jsou sladkosti, dobroty, které jsou některé z toho, co uvidíte, vyrobené 100% ze ovoce a ze zeleniny, je tam vždycky i napsaný obsah toho všeho, třeba takové jako jedny ty gumítky, které často kupujeme. A vím, že prostě je to ovoce a zelenina akorát v jiné formě, tak to prosím vás neslouží pro nás jako náhrada něčeho. A Adámek normálně dostává ovoce v syrové formě a zeleninu,
ale máme to prostě jako alternativu k tomu, aby do sebe dostal trošku víc ještě toho ovoce, těch vitaminů, ale hlavně je to taky na ty cesty, nebo když s ním jdu do obchodu, tak přibalím jeden ten balíček a když začne trošku být otrávený, tak mu ho dám a vím, že mám klid, jo. Takže k tomu to slouží na výlety, jako odměna a tak dále. Ne jako náhrada za ovoce a zeleninu. To bych chtěla podotknout, abyste si nemysleli, že to nakoupíte a potom to stačí. No, takže se na to asi vrhneme. Co bych ještě podotkla, tak dívám se tady tak na to. Všechno to je bio, ale nebo 99% toho je bio, co kupuju Adámkovi. Snažím se o to, i přesto, že jako v té dnešní době je to takové jako bio, nebio, opravdu jako věřím, že aspoň těm dětem opravdu ty parametry jako vyhovují, že to je tak, jak by mělo být. Samozřejmě nevyrábím to sama doma, nepeču to v troubě, tak si nebudu tím nikdy jako 100% jistá, ale mám takový jako pocit aspoň, že když mu to dá, mají tam napsané, že to je teda to bio, takže je to dobré i pro něho. No, takže se na to vrhneme, protože je tady toho opravdu hodně, jak vidíte, takže tady ta část se nám protáhne, tak se omlouvám všem, které to nezajímá, zrovna to přeskočte, tady těch několik minut, protože já vám budu prostě ukazovat tady všechny ty produkty a myslím si, že to zabere dost dlouho, tak jdem na to. Takže úplně první, co tady mám, co Adámkovi kupuju a kupuju to ne tolik často, protože nám to hrozně dlouho vydrží. V podstatě tady to je druhý balík, který jsem kdy v životě koupila. Jsou tady ty čokoládové cereálie ve tvaru hvězdiček a je toho 300 gramů, cena je přes 3 eura, skoro 4 eura, takže to je fakt hodně, ale Adámek nezbouchá celou mísu nebo misku s mlíkem. Já mu to dávám jako část snídaně, dostane prostě svoji snídaní s ovocem a má tam takovou hrstku tady těch hvězdiček. Není to taky každé ráno nebo každý den, taky to někdy dostane jakoby na sváču jenom tak, že mu dám na stůl pár tady těch hvězdiček. Je to prostě zase další forma nějaké zábavné hry, jak jíst, nevím, jak to mám říct, ale jemu se to líbí, rád si chodí, uždibuje ty hvězdičky. Takže tady to je jedna z věcí, kterou teda kupuju. Zase je to bio, je to bez lepku, bez mléka. Další věcí, kterou kupujeme hodně často, tak jsou teda různé ty tyčinky a mluvím o tady těch Goodies, značka Organix, anglická značka. Zase není tam přidávaný cukr, je tam napsáno přímo na tom balení, že jsou vždy bio, nikdy tam není přidávané nic nezbytného a že jsou prostě zdravé pro ty děti. Tady ty, které má Adámek, má je hodně rád, tak jsou jako kakaovo hrozinkové z takových jako jemně namletých vloček, takže ty má rád a opravdu zezadu tam máte i napsané, kolik procentuálně tam toho je. Takže vám řeknu, co je třeba v tady tom balení. Jo. Takže jsou tam ty vločky 47%, hrozinky 28%, je tam slunečnicový olej 12%, jablečný džus z koncentrátu 11%, kakao 1%, vanilkový extrakt 1%. A to je všechno, nic jiného v tom přidáváno není. Jsou opravdu dobré, já jsem zkoušela taky a chutnají i mě. Takže je to super, že mu chutnají. Taky vždycky na tom balení zezadu je nějaká zajímavost napsaná. Myslím si, že to je super pro ty starší děti, které už tomu rozumí. Tady máte napsané, jo, že věděli jste o tom, že kakaové boby rostou uvnitř ovoce, které potom, když je vlastně jakoby otevřete to ovoce, tak to vypadá, jak kdyby to byl velký lusk hráškový, jo. Takže je to takové jako zajímavé i pro ty děti. Takže to je jedno. Potom máme druhé, ta samá značka, akorát jiná příchuť. Tady to je teda černý rybíz, ty má Adámek radši než ty kakaové. Zase je tady prostě zajímavost, jo, že viděli jste o tom, že černý rybíz začíná tím, že je jako zelený a potom postupem času se mění ta jeho barva až strašně jakoby z fialový. Tak zase, jo, je to prostě super pro ty děti, myslím si, že to je zajímavé i pro ty děti. Ještě chci dodat, že tady ty stojí teda víc,
stojí kolem 4 euro, přes 3 eura. Když jsou v akci, tak stojí třeba 2 eura něco, jo, ale stojí víc a v tom jednom balení je jich 6. Ale co ještě kupuju, tak jsou tady ty. Ty jsou z Aldi. Je jich tam taky 6, vypadají větší, ale jsou úplně stejně na gramáž. Tady ty jsou s malinama, mají ještě mrkvové, ale tady ty nám chutnají víc a jsou za poloviční cenu. Neřeknu vám přesně, kolik stojí, ale myslím si, že se blížíme jakoby ke 2 eurům, jo, za tady těch 6 tyčinek, takže ty to kupuju taky hodně často, protože to je super. Další z věcí, kterou u mě na kanále jste měli možnost několikrát vidět, tak jsou tady ty Delicious Waffle. Je to velký balík po 10 balíčcích. Po 10 tady těch balíčcích a v balíčku jsou 2 ty wafle. Já vám ukážu, jak to vypadá. Vypadá to takto. Připadá mi to jak taková ta kost rybí, která se dává papouškům. Ale Adamkovi to hrozně chutná. Tady to je teda vyrobené z blueberries, takže z borůvek. A nebo z borůvkového džusu. Zase máte tam napsané přesně to složení zezadu. Nejsou tam přidávané vajíčka, ořechy, nepřidávaná sůl, žádné barviva, ani prezervativy. Tady v tom musím říct, že je cukr, je ho tam 16 gramů na 4 gramy, což je přes ten balíček, takže balíček má 16 gramů cukru. A jinak je tam prášek z těch borůvek, proto to má takovou chuť, je tam džus z mrkve, vitamin E, vitamin B1, jo, jasmínová rýže a tak dále. Takže tady to já Adamkovi kupuju, protože je toho velké balení. Cena je to dražší zase, stojí to přes 3 eura, co teda jako je hodně. Ale vím, že se to dá koupit i u nás. Dole pod videem budete mít teda odkazy, kde se to dá koupit. Jsou různé příchutě, dělají se ještě, vím, že banánové, myslím si, že se dělají i jahodové. Tady ta značka Delicious je značka, kterou my kupujeme od doby, co jsme přijeli do Irska za dámkem, od 7 měsíců, tak jsem začala vlastně to prozkoumávat a kupovat. K té ceně i u nás jsou drahé, jo, ale je to relativní. Prostě záleží to na tom, co je pro vás důležité, jestli je pro vás důležité dát dětem, já nevím, velkou čokoládovou tyčinku, za kterou zaplatíte za tu tyčinku 8 korun a máte pocit, že teda to děcko má plno jako v sobě čokolády a nevím čeho všeho. A nebo mu dáte tady to, co vás jedno, myslím, tuším, vyjde na 28 korun v Česku. A je to samozřejmě úplně něco jiného, ale víte, že tam v tom není nic špatného a že prostě to tomu dítěti jako... Ne, že by tam to ublížilo, ale víte, jak to myslím. Takže chápu, kdyby se mi tady začaly ozývat hlasy, že to je ale hrozně drahé a tak, tak samozřejmě, myslím si, že to, co je jakoby kvalitní nebo jako vyrobené nějakými postupy, aby tam v tom byly opravdu ty vitamíny, ovoce, aby to tím dětem něco přineslo, nejenom zkažené zuby, takže to bude dražší. To podle mě jako lze očekávat, jo? Že nemůžete očekávat nevím jakou cenovou relaci, že to bude stát 20 korun. A dámek brečí, tak já zkusím ještě tady mluvit, třeba přijde. No pojď, koťátko, pojď. Ta sama značka Delicious vyrábí i tady ty dobroty. Což tady to jsou teda smoothie melts. Je to ze smutíčka udělané takové čtverečky. Adamek je miluje. Tady ty jsou teda banán, mango, passion fruit. A zase není tam přidávána nic nezbytného. Je to prostě smutíčko, jako kdybyste si doma udělali smoothie, pak to nějakýma postupama vysušili a udělal se z toho čtvereček, tak tady to miluje to a dáme, jak to zbouchá během chvilky. A potom tady jsou ty crispy tiddlers, což jsou tady ty rybičky. Opravdu to vypadá úplně takto, to je reálný obrázek, jsou trošku menší. Je toho 12 gramů, ale zase je to prostě vyrobené, tady je napsané 87% jablečné pyré a koncentrát. 8% je taková ta rýže, puffed, to je taková ta, jak popcorn, jo? Tam jsou totiž takové malinké rýžové tečičky v tom a pak to křupe, ty rybičky, ale je to vlastně želé.
A přírodní maliny tam jsou, protože to má, tady to má příchuť malinovou. Je to strašně dobré, ty rybičky jsem chutnala je taky, já to vždycky chutnám, když to dám madamkovi. A musím vám říct, že se potom jenom zapráší. Zase přírodní prostě produkty, alternativa. Není to nejlevnější, mrknu se, myslím si, že se u nás taky prodávají, ale nečekejte, že ten balíček koupíte za 8 korun. To určitě ne. Další věc, tak jsou tady ti gumítci. Adámek má rád gumové bombony, tak jsou tady ty od této značky zase goodies. Tady to jsou kravičky, vypadají takto, i ta velikost je podle mě dost reálná, že jsou opravdu takové jako malé, stejně tak jako tady ty, vypadá tak perličky, jo. Tady ty jsou z jahod a jablek a tady ty jsou zase jabka a malina. Oboje dvoje zase bio, vyrobeno opravdu z jablečného koncentrátu 66%, jak se dívám, obě dvě to tak mají, potom jablečné pyré 22% a potom vlastně je tam tady u těch, protože jsou malinové, tak je tam malinové pyré 15% a tady u toho, protože jsou jahodové, tak je tam jahodové pyré 10%. Je tam nějaký ten želatina, tam je trošku slunečnicového oleje, rýžová mouka 1%, slunečnicový olej 1% a to všechno dává 100%. Takže zase žádné bince v tom nejsou a já když dám Adámkovi balíček, tak nemám ten, jakoby takový ten vnitřní pocit, že do něho cpu bordel, abych to řekla upřímně, takže mu klidně dám dva ty balíčky. Adámek stichl, tak jsem zvědavá, jestli tam bude klid a zase usnul nebo přijde. Další věc, kterou u mě často vidíte a často jste se na to ptali, tak jsou tady ty POS, Bear POS, což jsou teda zase gumítci, vyrábí se v různých příchutích, my momentálně máme doma posledních dva a tady ty jsou zase černý rybí z jablko a tady to je jahoda jablko. Ukážu vám, jak to vypadá. My to kupujeme ve velkých baleních, ale dají se koupit i jenom tady ty malé sáčky. Balení je po 5 sáčcích a zezadu zase máte napsané pouze ovoce, pouze zelenina, nic jiného to neobsahuje. Máte to tam rozepsané, že chci vám to říct, že jeden ten balíček, tady ten, se rovná stejnému množství cukru jako jedno jabko, kdyby to dítě snědlo. Takže prostě nemusíte mít ten blbý pocit. Dáte mu jeden balíček sladkostí a je tam stejně cukru jako jednu jablíčku. Taky je tam napsané, že tady ty balíčky, speciálně ty jahodové teda, tak obsahují jablka, hrušky, jahody, spirulina a trošku džusu z mrkve. No a je tam napsané, že se pečou na 415 gramů jablek vlastně, 200 gramů hrušek, 35 gramů jahod, na 100 gramů tady těch gumítků. Je to tam prostě všechno rozepsané, jo? Takže víte přesně, z čeho to je. Ta velká balení obsahují vždycky ještě i tři karty s písmenkama, s abecedou. Tady vidím, že máme dvě stejné, to se mi stalo poprvé, že tak to vidím. Takže jsou tam tři kartičky. A zezadu těch kartiček je vždycky napsané nějaká zajímavost taky, jo. Pojďme si zahrát na schovávanou, je to teda v angličtině, hop, hop, hot it, to je nějaké přeskakování přes sebe, jo, a tak. Takže zase ty děti se můžou těšit na to, že tam mají nějaké jako kartičky. Tak to vypadá ten balíček, jak už jsem řekla. Ten druhý balíček vypadá takto. Záleží na tom, jakou máte chuť. Ještě se dělají mangové, ty jsou taky naše oblíbené a na tom je teda lev. A zajímavost tady těch gumítků je v tom, když to otočím, tak tady jsou zvířátka a ty zvířátka vlastně dělají různé otisky, že jo, když si stoupnou do bláta. Jmenuje se to POS, protože po anglicky znamená tlapka nebo packa a vlastně na každém tom gumítku je otisk jednoho toho zvířátka, které je nakreslené tady. Takže ty děti, když jakoby jí, tak můžou i zábavnou formou, když už jsou trošku starší a rozumí tomu, hledat a hádat otisk toho, kterého zvířátka to je. Jo, třeba když otevřu tady ten balíček, tak jsou tam různé barvy, ale tady vidíte, když to dám, tady je jeden otisk, takovýto. Ale potom je tady jiná barva a tam je otisk jinačí. Vidíte?
abych vám ukázala, tak, tak toto vypadá. Ty gumítky. Jsou to takové prostě fakt gumítky, které mají na sobě otisky a děti můžou hádat, které zvířátko udělalo jaký otisk. Plus teda vy víte, že nejsou v tom žádné bince a že jeden balíček obsahuje tolik cukru jako jedno jabko. Takže to my kupujeme pravidelně, zase cena vyšší, ale nechám to na vás. Za mě radši zaplatím víc, ale vím, že Adámek prostě nebude do sebe cpát zbytečně moc cukru. Další věc, co tady mám, tak jsou tady ty malé balíčky, to máme z Aldi, ale viděla jsem, že se to dá kupovat i jinde, akorát, že v Aldi je to za super cenu. Jsou tady ty hrozinky, tak toto ukážu. Je to balíček a v tom jsou takovéto malé balíčky, které obsahují teda normálně hrozinky. Jo, takovýto balíček a obsahuje hrozinky. Ten se otevře a máte ho plný hrozinek. Jak to mám dát, abyste to viděli, aby to nezaměřovalo mě. Vidíte to? No jo, vidíte. Adámek to má taky hrozně rád, takže za mě super na cesty, do batohu, na výlety a tak. Naše hrozinky. Tak, další, co tady mám, tak jsou tady ty HIP, jablečné rýžové koláčky. Já kupuju z Aldi i jiné, tady to máme teď náhodně, vždycky nekupuju ten HIP, jenom opravdu, když ho vidím náhodně. A musím se přiznat, že víc chodím do Aldi na tady ty rýžové koláčky, protože vyjdou daleko levněji a jsou taky bio. Takže jinak tady ty taky má dáme grát, ty jablkové. Další věc, kterou tady mám, tak jsou tady ty zase z Aldi křupky, tak to vypadají. A tady to jsou teda se sýrem a bylinkama. Zase tam nejsou žádné blbosti v tom přidávané. Všechno je to jako s vitaminem B1, jak se tak dívám, jo. A s bio bylinkama. No, balíčky jsou v tom takovéto. A mám tady dvě novinky, které jsem koupila před 2 dny. Ještě jsme je neskoušeli, máme to opravdu poprvé. Nikdy jsem je neviděla a to jsou tady ty dva balíčky, což je popcorn. Tady ten je skořicový a tady ten je banánový. Je tam napsané, že to je teda bio banánový popcorn a je to teda pečená kukuřice a rýžový snack, jakoby pokrytý banánovým džusem s přidaným vitamínem B1. Takže to je tento. A tady ten je zase pečená kukuřice a rýžový snack, pokrytý jablkovým džusem a skořicí s přidaným vitamínem B1. Takže všechno tady to je zase jakoby bio. Neskoušeli jsme to ještě, takže my to otevřeme spolu, podíváme se, jak to vypadá. Jsou v tom 4 malé balíčky. Jsem to úplně jakoby, no to totiž bylo tady slisované. A Adámek už stává. Tak toto vypadá. A je v tom balíček teda, na kterém je obrázek. A já jsem tak šikovná, a Adámek už jde. Já jsem tak šikovná, že jsem to dokonce jako otevřela. Tak já to zkusím. Otevřu ti dveře. Pojď. No, Adámek je vzhůru a Adulko chci zkusit tady ten popcorn. Jejda. Jsi uklouzl, no ty nemáš náladičku, chceš vyzkoušet tady ten popcorn, ne? Ne. Adámek nemá náladu. S Adámkem návem si cumličko, ještě unavený. Takže jsem to vyzkoušela. Je to dobré, není to na mě dost skořicové, jo, ale takže jo, to má být pro děti, ne pro matky. I když jsem si jistá, že i matky jako užírat budou. Je tam ta skořice jemně cítit, ale není to úplně takové skořicové samozřejmě. Já bych to potřebovala mít namočené totálně ve skořici. No, ještě se tady tak upravíme. No a tady ten banánový, že jsme rovně, nejsme rovně. Nejsme rovně, no. Musíte to vydržet, i když jsme na křivo asi. Tady ten banánový, no nebudu ho otvírat, ale je to to samé. Je to prostě normálně popcorn,
pokrytý teda, jak už jsem vám říkala, banánovou nějakou, banánovým, napsané, banánovým džusem. Jo, takže normálně popcorn. Dobrutká důko. Takže to určitě taky super. Zase je to něco jiného pro ty děti na vyzkoušení. No, další věc, kterou máme, kterou kupujeme vždy v různých příchutích, tak jsou tady ty džusy z Aldi, které jsou teda smoothie, nemají teda certifikaci bio, ale jak říkám, snažím se kupovat bio pro Adamka, ale když není, tak prostě koupím. I tak, myslím si, že nejsou. Adamku, můžu se podívat, jestli je tam napsané. Není to tam napsané, ale je tam prostě napsané 100% čisté ovoce. Není to z koncentrátu, není tam přidávaný cukr k tomu. Tady ty jsou jahodovo, černorybízovo, malinové, ale oni vyrábí ještě mango a pomeranč, to máme taky hodně rádi, že? No, takže tady to kupujeme často, já to jedno fruko v podstatě to je, mám na dvakrát pro Adamka, protože to ředím vodou, takže tady to. Úplně podobné, chuťově snad stejné mají v Lidlu. Takže vy, kteří jste ještě neskoušeli, tak určitě z Lidlu ty jejich smutíčka pro děti jsou úplně stejné. To je asi všechno, když se tak na to dívám. Prostě, jak jsem řekla, není to tak, že bych Adamkovi kupovala všechno 100% bio. Ten džus taky nemá certifikaci bio. Ale snažím se mu většinu těch věcí kupovat, co má tu certifikaci, protože věřím, že pro ty děti to hlídané je. Už pro ty dospělé zase nějak extra tomu nevěřím, jo. V dnešní době, co si člověk nevypěstuje sám na zahrádce, podle mě, a nemá to pod kontrolou, tak nemůže si být 100% jistý, že to bio je. Ale teda já sama mám takový lepší pocit z toho, když mu koupím něco, nějakou tu dobrotu a vím, že to má tu certifikaci bio. Co se týká té ceny, jak už jsem řekla, je to na každém, jestli radši zaplatí víc za málo, anebo zaplatí míň za hodně. Myslím si, že děti jako postupem času, jak budou růst, jak bude Adámek růst, tak stejně časem si začne vydobývat takové to, že chce horálku, chce tady to, nebude chtít prostě tady ty bio zdravé sladkosti, ale já si říkám, proč bych to do něho měla cpát teď, užije si toho až si myslím, až bude trošku starší v dospělosti, samozřejmě, že mu dám, že mu neřeknu ne, to nesmíš a potom sama si s ním horálku, ale budu se to snažit taky jako mít pod kontrolou, takže tím jsem chtěla říct, že rozumím tomu, že až jsou ty děti starší, tak samozřejmě to vidí u těch jiných dětí, kde třeba rodiče nekupují tady ty potraviny a chcou to vyzkoušet. Samozřejmě jim to asi i chutná víc, protože tam jsou přidávané ty různé dochucovadla a tak, takže potom by se mohli vyprdnout na nějaký popcorn, takový to, že jo, kde není přidaná sůl, cukr, nic, žádný takový ten lákavý barevný efekt, který oni někdy jsou, takové ty jakoby barevné popcorny, že jo, sladké. Ale tak, já si říkám, dokud je malý, tak to je v mých rukách, co teda jí, co do sebe dostává, a zbytečně ho cpát cukrem, solí, dochucovadlama, ečkama ho nebudu, takže to jsem k tomu chtěla říct. Ještě vám chci říct, že teda pokusím se najít co nejvíc tady těch produktů u nás, jestli se dají koupit. Vím, že některé se dají, jako ty Kidilicious, co kupujeme, a jsem si jistá, že i tady ty Organics Goodies najdu někde. Tady ty 100% najdu, to vím, že se u nás prodává. Takže se nezapomeňte podívat do popisku pod video, protože tam to budete mít nalinkované. A můžete si na to kliknout, podívat se, kolik to u nás stojí. Já chci ještě říct, že i v Irsku je to drahé, jo. Pořád je ten poměr menší než v Česku, to jo, protože tady, když si koupíte čokoládovou tyčinku, tak vás vyjde téměř na 1 euro. Stejně tak, když bych koupila Adámkovi jeden balíček tady toho, tak to taky vychází skoro na 1 euro. Takže ta cena je tady stejná, ale zase se jedná o to, že prostě toho je míň.
co si budem říkat, je toho míň. Ale zase tam jsou ty jinačí výhody. Takže to je všechno. Vidím, že tady to bude asi strašně dlouhé povídání, ale taky věřím, že se vám to bude líbit. Budu ráda, pokud mi do komentářů pod video napíšete, co vy, jestli dětem třeba pečete cukroví, protože vím, že někdo si dělá domácí, třeba různé ty, já nevím, tyčinky, jo, zdravé a tak, tak třeba jestli vy děláte dětem, nebo jestli kupujete, co kupujete, s čím jste spokojení, jestli se vám to zdá výhodné utratit třeba dvakrát tolik za dvakrát méně produktu, ale víte, že to je bio pro děti, anebo radši koupíte něco, co stojí míň, ale to děcko toho dostane víc. No a to je všechno a já jdu teďka sklidit tady ten totální svinčí, který mám pod sebou. A jdeme vytahovat asi kuře. Tak, kuře je venku z trouby, to vidíte, povedlo se dozlatovat, tak jsem ráda. A teďka se mi budou dodělávat pečáky v troubě a já si teď budu připravovat omáčku, kterou chci podávat jak k těm pečákům, tak k tomu chřestu. Takže co já budu potřebovat na tu svoji petrželovo-sírovou omáčku z hlavy? V podstatě není na tom nic, uděláte si normálně bechamel, tak to budu dělat já, takže budete potřebovat máslo, budete potřebovat mouku, budete potřebovat mléko nebo smetanu, já mám obojí dvojí, takže mám i smetanu, kterou do toho pak přimíchám. Potom nějaký ten sýr, vzhledem k tomu, že jsem v ledničce našla tady ten britský uzený cheddar, tak my to budeme mít teda z tady toho sýru. No a potom potřebujete petržel. Protože to je petrželovo-sírová omáčka, tak já tam dám všechnu tu petržel. Někomu by se to mohlo zdát jako hodně, ale věřte tomu, že je to strašně dobré. Už jsem ji jednou právě dělala. A teda bez sýru, ale jenom s tou petrželkou. A fakt je to strašně dobré, když to voní po té petrželi. Já dám asi tolik másla, nevážím to. Hodím do hrnce a nechám rozpustit. Když je máslo rozpustěné, tak tam přihodíme mouku. A až to tam takto máte, tak tam nalejete mléko nebo smetanu. Já tam dám mléko, ale taky tam jako naliju smetanu. Jo. Až to začne houstnout, tak si tam dám tady všechnu tu petržel, jak už jsem řekla. Mohlo by se vám to zdát, že tam toho je fakt moc, ale vzhledem k tomu, že to je petrželovo-sírová jako omáčka taková, tak to tam prostě musí být. Vidíte, jak to je husté asi teď. A já tam přiliju teď trošku té smetany. Kde to tam? Jaký sýr tam dáte, to je na vás. Klidně by tam šlo dát i ten kozí sýr, máme ho doma, ale zhodla jsem se, že dám tady ten. Jdeme přihazovat. Ono se nám to tam hezky rozpustí, hlavně teda musíte míchat, ať se ta omáčka nepřipeče na spod. Omáčka je hotová, podívejte se na to, taková to je hustota. Musíte si dát bacha, když tam přihodíte sýr, tak ono to začne rychle houstnout, jo, protože ten sýr to samozřejmě zahustí taky. Takže to netrvalo ani, bych řekla, minutu a takto se to zahustilo. Na konci jako dopékání těch pečáků jsem tam přihodila sladké brambory, takže to teďka šoupnu zase do trouby. Brambory jsem vytáhla, vidíte, krásně se udělaly do zlatova, stejně tak jako to kuřátko, takže si to jdeme teď nachystat na talíř. Tady je naše výsledná večeře, vidíte, kuře, nějaký ten chřest, brambory a sladké brambory. Myslím si, že to vypadá super, že to bude chutnat super. Pokud někdo chce víc omáčky, tak si určitě přidejte. A my se na to jdeme za dámkem vrhnout, protože si myslím, že to bude tentokrát stát za to. Takže dobrou chuť. Jsme za dámkem po jídle. Za mnou je ještě kopec jídla plus je tady zbytek těch chřestů, které čekají na pola, ale to bude jídlo i na zítřek. Po dneska přijíždí trošku později z práce, tak jsme na něho nečekali, dali jsme si jakoby takovou dřívější večeři za dámkem spolu. No a můžu vám to jedině doporučit, bylo to fakt vynikající, fakt to bylo strašně dobré, takže určitě vyzkoušejte. Nešetřete na té petrželce, protože ta petržel v tom je výborná.
No, a to je asi všechno k dnešnímu vlogu. Dnešní vlog byl opravdu takový o jídle, o tom, co jíme, nebo spíš Adámek, co mu kupuju. Dnešní recept, takže doufám, že prominete, že tam není tak nějak extra moc záznamu, nebo je, ale hlavně se to teda týká toho jídla. Ale myslím si, že to je dobrý tip pro vás, co uvaří do víkendu. Jednoduché, v podstatě si myslím, že i dost rychle, protože to maso a brambory se nahážou do trouby. A chřest je udělaný za 4 minuty, omáčka je udělaná taky strašně rychle, takže fakticky strašně dobrý, jednoduchý recept a dovoluju si i říct, že je docela levný, protože to vydrží určitě na 2 dny. To je pro dnešní video úplně všechno, pokud se vám líbilo, tak budeme strašně rádi, jestli nám dáte like. Taky nás můžete začít sledovat jinde než tady na YouTube, a to na Facebooku, na Instagramu, odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. A ještě vám chci připomenout, ať se nezapomenete dívat do komunity, protože tady na YouTube, protože tam přidávám taky, snažím se každý den nějaký příspěvek. No a to už je úplně všechno, mějte se krásně, uvidíme se spolu zítra a Adámek se tady bortí, mějte se hezky, tak ne zítra, co jsem to řekla za blbost, uvidíme se spolu zase příště, tak to je všechno, mějte se hezky a ahoj.